jsem říkal, tady máme 777 společnosti Emirates nebo 350, který v podstatě spolu s letadlem Boeing B787 asi nejmožší letadlo, který v současné době existuje a lítá. Jinak si všimněte, tady v podstatě ta verze je zhruba pro 300. Takže máte trošku nafilmováno. A něco z něho teklo, co to bylo? Tam vzadu. Co pak? Tam vzadu z něho něco teče. Vzadu něco teče, to je asi odpad, jenom si umlil se na záchodě, zřejmě. No, nevypadá. To je velká už dlouho to teče. Furt teče. Nebojte se, kdyby to bylo palivo, to není, že jo, protože palivo je v křídlech, tak by samozřejmě ta posádka zjistila velice rychle.